Hokejbal, hokejová show je sportovní událostí kladenského léta, která se koná tuto středu od 18 hodin v hokejbalové aréně. Pokud jste tam nikdy nebyli, je to hned vedle Zimáku v Kladně. Já jsem si pozval dnes v úterý odpoledne do vysílání 4 hosty. Jsou to 2 borci z týmu hokejbalistů, kteří tam budou hrát proti hokejistům, takže taky 2 hokejisty. A první, kdo je tady u mikrofonu, je Petr Ogurčák z HBC Alpy Kladno. Petře, ty jsi možná jediným pamětníkem hokejbalové exibice, která byla před 10 lety. Vzpomínáš si na hodně lidí, anebo na proslulý pád Martina Procházky do mantinelu hned v první minutě? No tak určitě bych řekl, že nejsem jediný, ještě tam je Honza Příhoda, který je možná ještě zkušenější než já. A co ta Příhoda u toho mantinelu? No, to si pamatujeme všichni, protože to byl takový impuls, protože hokejisti přišli bez helem, jenom tak nalehko, a vlastně tohle to byl impuls, kdy jejich kustod potom naběh do kabiny a přinesl jim helmy, takže to byla taková vtipná vložka. S tím Martin běžel na bránu, nepamatuju si, jestli to bylo z začátku utkání, ale udělal takovou tu svoji trojnožku a bohužel tam to neklouže. Jsi nejen jeden z nejzkušenějších hráčů mužstva, ale taky se staráš o propagaci, spravuješ webové stránky. Hokejbal musí být docela časově náročnou věcí tvého života, jak to je? Žiješ hokejbalem? Je to tak, tak já myslím, že to tak máme všichni, prostě ten sport máme rádi, takže se tomu věnujeme třeba bokem, kdo může tak nějak. Je to přece jenom je to malý sport, takže všichni z nás nějak se snaží pomoct i nejen po té sportovní stránce. Byl jsi taky hokejista, ještě nedávno si hrál okresní přebor za Důl. Troufl bys se na hokejisty na ledě, nebo bude lepší asfalt? Tak pro nás asi lepší ten asfalt, přece jenom ten přechod z ledu na doběhu je asi snažší, než obráceně to bruslení je přece jenom trošku techničtější, takže myslím si, že zápas v hokeji asi by neměl valnou úroveň. Petr Ogurčák je hokejbalista. Rozdíl mezi hokejbalistou a hokejistou je docela zásadní. Hokejbalista, když jsi říkal, že žiješ hokejbalem, nebere peníze, musíš chodit do práce. Jasně, no, tak je to tak, prostě je to daný tím sportem, ale myslím si, že to jako neubírá tomu. Jasně, tomu sportu ne, akorát, že se musíš snažit zaplatit složenky a pak jít ještě na tréninky. Jasně, taky to tak je, že se končí třeba dřív, protože v tu chvíli, kdy člověk zakládá rodinu, a tak už se mu nechce přijít z práce v 6 na trénink a vlastně to třeba to dítě vůbec nevidět, takže s tím se tam potýkáme často, takže ten náš manšaft je docela mladý. Jestli pak Vítě Bílek už založil rodinu, Rytíř, pojď k nám na mikrofon, hokejista, který bude hrát proti Petrovi. Tak já už rodinu mám, mám 15-měsíční dcerku Lily a užívám si to maximálně. Ty si v létě rád zahraješ fotbal, ale i hokejbal. S Dynamem si prý letos vyhrál oblastní ligu a nebylo to poprvé, co si hokejbal hrál závodně. Jaké tam jsou největší rozdíly mezi hokejbalem a hokejem, když odhlédneme od toho, že brusle necháváte na zimáku? No, nesmíte dělat ty skluzy a... První rozdíl je ten prostě, že už se tam musí běhat. Je to určitě náročnější v tom, že se tam člověk nemůže sklouznout, ale jako co se týče hokeje, já si myslím, že tam je strašně moc podobných věcí, akorát se to hraje s míčkem a já si myslím, že ta partie bude vyrovnaná. Ve středu od 18 hodin. Do hokejového Kladna se vracíš Vítě Bílek. Už asi po třetí bude tenhle ten návrat nejvydařenější. Rád bych splnil očekávání, které se ode mě očekává, takže určitě ty cíle jsem si dal vysoký už jenom kvůli, nejenom kvůli sobě, ale už kvůli tomu týmu, aby se to dostalo zpátky do extraligy. Velká posila, loni ti to v Litoměřicích pálilo, ostředal si úžasných 34 gólů. Máš podobný závazek i pro příští rok? No, tak loni byla extrémně vydařená sezóna, ale chtěl bych navázat na ní, protože potom se hraje úplně jinak a ještě pak záleží s jakýma spoluhráčema, jak to bude lepit všem, protože to je kolektivní sport a od toho se to odvíjí. Hokejbalista Petr Ogurčák a Vítě Bílek, hokejista Rytíř, byli našimi hosty před chviličkou. Já tady mám další 2 posily, pozvánku na středeční utkání hokejbal proti hokeji na Kladně od 18 hodin v hokejbalové aréně. Takže za HBC Alpy Kladno hokejbalista Tomáš Kudela. Zdravím posluchače. A ty jsi nejvyšší, prosím tě, hokejbalista? No, nevím, jestli v republice, ale na Kladně určitě. Kolik měříš? 197 cm. 197 cm, to je hodně dobrý. Ty jsi byl nedávno s dalšími 8 kladeňáky na mistrovství světa ve Švýcarsku. Co říkáš na bronzové medaile? Stačí? Jo, ale každá medaile je dobrá, je to úspěch, říká se. Nicméně já sám za sebe můžu říct, že jsem čekal víc. No. Jako měli jsme ty nejvyšší ambice a bohužel se nám nepovedlo postoupit do finále. Já můžu říct o sobě, že jsem vítězný typ a vždycky chtěl jsem vyhrát zlato, bohužel se to nepovedlo a doufám, že za 2 roky uděláme víc.
O vašem týmu se říká, hokejbalisti, že jste skvělá parta. Ty sám a ještě další kluci pocházíš stejně jako já z Moravy, ze Vsetína. Jak se v té partě cítí Moraváci v kladenské partě? Já myslím, že jsme se tady dobře začlenili. Tady už za doby, kdy přišel Michal Trčka, Libor Topalánek, Michal Dědič, což byl jedný z prvních tady Moraváku. Myslím, že tady zanechali výbornou stopu a my další pouze navazujeme. Tomáš Kudela je reprezentant. Dobře reprezentuješ. To hřiště hokejbalový, který je vedle kladenského zimního stadionu, si vyzkouší i David Stach, rytíř kladenský. No, David, taky zdravím všechny posluchače. Davide, posloucháš někdy Rádio Relax? V autě poslouchám jenom rádio, takže občas i relax. Tak Davide, ty hraješ hokejbal pravidelně. Je to po hokeji tvoje druhá velká láska? Tak já bych neřekl, že to je moje druhá největší láska, ale rád si na jaře zahraju. A je to úplně jiný než hokej. A já nejsem moc, tam běhá, že? Já nejsem moc běžecký typ, takže... v brance. Hokejisté v létě posilují hokejbalová mužstva v nižších soutěžích, kde zpravidla vynikají. V čem bude největší rozdíl třeba mezi Dynamem Rozdělov, hrajícím oblastní soutěž, a extraligovým mužstvem Alpiku Kladno? Rozdíl tam je obrovský a oni jsou atleti s hokejkama, no. To je úplně jiný sport, než co hrajeme my na hře. V širší sestavě rytířů Kladno je momentálně 35 hráčů. Už udělal trenér nějakou užší nominaci pro tu středeční exhibici. Nastoupíš ty osobně? Trenér to nechává zatím v tajnosti, ale rád bych nastoupil. Všichni jsme připraveni a čekáme, koho nominuje. A kdo se na zápas nejvíc hokejistů těší? No, řekl bych, že David Růžička, ten o tom furt mluví. Jo? Myslím, že jo. Tak hlavně, aby nastoupil David Růžička. Dneska nepřišel. Měli jsme tady Tomáše Kudelu, hokejbalistu, a Davida Stacha, rytíře Kladna. Přijdeme se, kluci, na vás podívat. Hokejbalová arena zítra od 18 hodin mediálně podporuje Radio Relax.